Půjdu s tebou na Alderaan. Tady už nemám nikoho. Chci se stát rytířem Jedi stejně jako můj otec. Co? Aha, to ta uniforma. Jsem Luke Skywalker, přišel jsem vás zachránit. Kdože jsi? To je teď jedno, mám vašeho Artu, jsem tu s Benem Kenobim. Ben Kenobi, kde je? Pojďte. Vydáme se spolu na Alderaan. Tady už nemám nikoho. Chci být jako otec rytířem Jedi Bene, dokážu to. Aha, to ta uniforma. Jsem Luke Skywalker, jdu vás zachránit. Kdože jsi? To je teď jedno, mám vašeho Artu, je tu i Ben Kenobi. Ben Kenobi přišel? Pojďte. Poletím s vámi na Alderaan. Tady už jsem zbytečný. Chci se naučit ovládat sílu a stát Jediem jako otec. Aha, uniforma. Jsem Luke Skywalker, jdu vás zachránit. Kdože jsi? Jdu vás zachránit, mám vašeho droida R2, jsem tu s Benem Kenobi. Ben Kenobi, kde je? Pojďte. Ale neposílej, máme tady trhlinu v reaktoru, dejte nám pár minut, musíme to opravit, je to opravdu velká trhlina. Roste, jaké je vaše číslo? Konverzace úplně k ničemu. Luku, budeme mít společnost! Počkej, neposílej, máme tady trhlinu v reaktoru, dejte nám pár minut, ať se nic nestane, je to vážně velká trhlina. Kdo jste, jaké je vaše číslo? Se k ničemu. Luku, budeme mít společnost! To nemusíte, to ne. Máme velkou díru v reaktoru. Dejte nám pár minut na uzavření. Velká díra, velmi nebezpečná. Kdo je to? Identifikujte se. To byla nudná konverzace. Luku, budeme mít společnost! Snažně vás prosím, dopravte Artu na Alderaan. Jsme v nejvyšší nouzi, generále. Pomoz mi Obi-Wan Kenobi. Jsi moje jediná naděje. Někdo nám musí zachránit kůži. Tak, hub do smeti, gentlemani. Musíte ho dopravit v co nejkratší době na Alderaan. Hrozí velké nebezpečí. Pomoz mi, Obi-Wan Kenobi. Jsi má jediná naděje. Někdo nás musí zachránit. Tak, hub do smeti, gentlemani. Musíte mu tohoto droida bezpečně doručit na Alderaan. Jsme v zoufalé situaci. Pomozte mi, Obi-Wane Kenobi. Jste má jediná naděje. Snažím se nám zachránit kůži. Šup do té šachty, piloté. Má ztráta víry v mou jasnozřivost mě znepokojuje. Čekám na vás, Obi-Wane. Konečně jsme se setkali. Kruh se uzavřel. Když jsem vás opouštěl, byl jsem učedník. Nyní jsem mistr. Má ztráta víry v mou jasnozřivost mě znepokojuje. Čekám na vás, Obi-Wane. Konečně jsme se setkali. Kruh se uzavřel. Když jsem vás opouštěl, byl jsem učedník. Nyní jsem mistr. Vaše nedůvěra se mi nelíbí. Čekal jsem na tebe, Obi-Wane. Konečně se zase setkáváme. Kruh se nyní uzavřel. Když jsem tě opustil, byl jsem tvůj žák. Teď jsem mistr. Světelný meč tvého otce. Je to zbraň rytířů řádu Jedi. Není tak neohrabaná jako lejzer. Je to elegantní zbraň z civilizovanějších časů. Vesmírná síla je podstatou rytířů Jedi. Je to pole energie tvořené všemi živými bytostmi. Obklopuje nás, proniká námi a udržuje celistvost galaxie. Otcův světelný meč. Je to zbraň rytířů Jedi. Je lepší a hbitější než je laser. Elegantní zbraň. Z civilizovanějších časů. Vesmír dodává rytířům sílu. Pole energie, které tvoří všechno, co je živé, je okolo nás, uvnitř nás, prochází celou naší galaxii. Světelný meč tvého otce. Zbraň rytířů Jedi. Ne tak nešikovná jako blást. Elegantní zbraň. Z civilizovanějších časů. Síla je to, co dává Jediovi jeho moc. Je to energie vytvořená vším živým. Je kolem nás a proniká i do nás. Drží galaxii pohromadě. Jaký úkol? O čem to mluvíš?
Tak a mám tě právě dost. Jen si běž. Stejně se za chvíli poroucháš, ty pískavá rachotino. A potom za mnou nechoď s prosíkem, já ti nepomůžu. Jaký úkol? O čem to mluvíš? Tak a mám tě právě dost. Jen si běž. Stejně se za chvíli poroucháš, ty písklavá rachotino. A ne, aby se za mnou chodil s prosíkem, já ti nepomůžu. Jaké poslání? O čem to mluvíš? Už tě mám vážně dost. Jeď si kam chceš. Do dne přestaneš fungovat, ty přisleplá hromada šrotu. A ne, abys mě zkoušel prosit o pomoc. Bylo by to marné. Tak vidíte, Lorde Vader, že umí být rozumná. Pokračujte v operaci. Až budete připraveni, palte. Cože? Jste až moc důvěřivá. Dantuin je příliš vzdálený pro účinnou demonstraci síly, ale nemějte strach. S povstalci se vyrovnáme velice brzy. Tak vidíte, Lorde Vader, že umí být rozumná? Pokračujte v operaci, až budete připraveni, palte. Cože? Jste moc důvěřivá. Dantuin je příliš vzdálený pro účinnou demonstraci síly. Nemějte strach, povstalce také vyřídíme. Vida, vidíte, Lorde Vader, umí být rozumná. Pokračujte v operaci, palte podle plánu. Cože? Jste příliš důvěřivá. Dantuin je daleko na působivou demonstraci, ale nebojte se. S vašimi povstaleckými přáteli si brzy poradím. Ten čaroděj je starý blázen. Zítra zavez robota do Ancherheadu a nech mu vymazat paměť. Pak dá pokoj, teď patří nám. A co když ho ten Obi-Wan Kenobi bude hledat? Nebude. Myslím, že už nežije. Ten čaroděj je starý blázen. Zítra zavez robota do Ancherheadu a nech mu vymazat paměť. Ať dá pokoj, teď patří nám. Ale ten Obi-Wan ho možná bude hledat. Nebude. Je to dlouho, co zemřel. Ten čaroděj je starý blázen. Zítra toho droida vezmeš do Ancherhead a necháš mu vymazat paměť. Tím to bude vyřízený, teď patří nám. Ale co když ho Obi-Wan hledá? Nehledá. Myslím, že už není mezi námi. Owene, navěky tu zůstat nemůže. Většina jeho přátel už odešla. Tolik to pro něho znamená. Luke není jenom farmář. Je v něm hodně z jeho otce, mysli na to. Owene, Luke tu už nemá přátele, dřív nebo později odejde. Nedrž ho tady za každou cenu. Luke není žádný farmář, je celý po svém otci, Owene. Nemůžeš ho tu držet napořád, většina jeho přátel odjela. Hodně to pro něj znamená. Luke není farmář, Owene. Zdědil hodně po svém otci.